Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska vám budu vyprávět o případu Sylvie Likens. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte na možnost členství tohoto kanálu, kde můžete mít přístup k videím kompletně bez reklam, nebo na možnost mého Patreonu, kde kromě videí bez reklam můžete taky rozhodovat o budoucích videích na kanále, nebo tam dávám reálné dostupné záznamy z případů, jako například Hovory z 911, a máte to tam s českými titulky. Odkaz mimochodem teda budete mít v popisku videa. A já si myslím, že rovnou můžeme skočit na to. Sylvie se narodila 3. ledna roku 1949 rodičům Lestrovi a Elizabeth jako třetí z pěti dětí. Dva starší sourozenci se jmenovali Diana a Daniel, a dva mladší byli Jenny a Benny. No a jak starší, tak mladší sourozenci byli vždycky z dvojčat. Rodina pocházela z amerického Indianapolis a nebyli vůbec za vodou. Právě naopak, otec Lester se musel hodně otáčet, aby celou rodinu uživil. A často musel mít dokonce několik zaměstnání najednou, jenom proto, aby domů přinesl alespoň nějakou část peněz, z které by rodina mohla jakž takž vyžít. Chvilku měl Lester dokonce svou vlastní restaurací nebo s rodinou jezdili v takovém karavanu, odkud přímo prodávali jídlo, a často si otvírali stánek u takových těch karnevalů, kolotočů a trhů. Silvíno dětství mělo být víceméně v pořádku, já jsem se nedočetla o žádných činech nebo věcech, při kterých by vyšla ze zajetých rodinných kolejí. Silvíno dětství prý bylo víceméně šťastné a pořád si hrála se svými sourozenci, s kterými měla velmi úzký vztah. Bohužel v jednu chvíli při hře Bratr Daniel vyhodil ruku do vzduchu a loktem vyrazil Silvii přední zub, z čehož potom měla takové jako mindráky a trauma a byla za to taky ve škole dost šikanovaná. Nevypadá to ale, že by to Silviu do dalších let nějak víc psychicky poškodilo i přesto, že třeba mezi rodiči Lestrem a Elizabeth to taky moc dobře neklapalo. Oba se prý ale vždycky snažili, aby jejich nezhody měly co nejmenší dopad na jejich děti a podle všeho se jim to alespoň částečně dařilo. Silví kamarádi říkali sušenka, protože ji všichni měli za takovou tu sladkou, šťastnou a sebevědomou a okolí ji přímo milovalo. Co je pro nás ale důležité je konkrétně rok 1965, kdy bylo tenkrát Silví 16 let. V tu dobu sama začala pracovat, protože samozřejmě hele, mladá holka se chce že jo, pěkně oblékat, Sem tam si zajít s kamarády ven a nějaké kapesné v tady té rodině moc nepřipadalo v úvahu. Takže Silvie měla pár brigád, kdy například hlídala děti v sousedství, dělala asistentku a chodila na pochůzky do města a tak podobně. Všechny peníze si ale dívka nenechávala jenom pro sebe, ale část dávala i své matce tak, aby přispěla rodině co nejvíc mohla. Silvia v té době měla hodně úzký vztah se svou mladší sestrou Jenny. Ta jako malá trpěla obrnou a Musela nosit takovou speciální ortézu na noze. No a díky tomu se Silvia vůči ní cítila dost ochranitelský a navíc se snažila, aby její mladší sestra co nejméně pocítila to, že má nějaký zdravotní problém. Takže Jenny brala třeba na kolečkové brusle. I když ji u toho samozřejmě celou dobu jako musela držet za ruku, ale alespoň měla pocit, že Jenny tak moc nepocituje... On. To, že je určitým způsobem omezená. Já už jsem tady říkala nebo mluvila o tom, že Silvia se styděla za to, že jí chyběl zub. Takže i když se smála hodně a ráda, vždycky si dávala záležet na tom, aby se usmívala se zavřenou pusou, protože samozřejmě to, že nemá zub, jí dělalo velké starosti. O Silviu se prý taky hodně konkrétně v téhle době začali zajímat kluci, ale ona jim moc nevěnovala pozornost. Spíš ráda trávila čas ve škole nebo v kostele nebo se věnovala právě své sestře Jenny. Chtěla totiž, aby svoje fyzické postižení co nejméně pocítila a nepřišla si tak ochuzená nebo nějakým způsobem distancovaná od skupiny svých vrstevníků. Někdy v tu dobu přišla taková první rána, protože Silvína maminka byla zatčená za krádež v obchodě, což mě konkrétně přijde divný, protože kdo tě zatkne za krádež v obchodě? Každopádně nevím, jak to v tu dobu bylo braný kor ve státech, takže prostě byla zatčena. No a Lester vlastně na všechny děti zůstal sám, ale on musel pracovat, že jo, aby děti nějak uživil. No a on v té době jezdil karavanem a prodával jídlo. No a teď začal řešit, kdo se mu o ty děti postará, když bude pracovat, protože je nechtěl tahat sebou na všechny ty karnevaly a trhy. Přišlo mu, že by to nebylo dobrý, jak kvůli jejich bezpečnosti, takhle cestovat po cizích městech, tak by hlavně nemohli chodit do školy a vzdělání bylo pro Lestra hodně důležité. Tenkrát nejstarší dcera rodiny Diana už nebydlela doma, Daniel a Benny bydleli u prarodičů, takže Lester musel najít místo pro jeho zbylé dvě děti, tedy pro Sylvie a Jenny. Prý Daniel a Benny často i tak s Lestrem jezdívali do práce v tom karavanu, ale Mu prostě nepřišlo vhodné to brát sebou na cesty i svoje mladé dcery. Já nevím proč, ale u nich mu obzvlášť záleželo na jejich vzdělání a navíc, jak jsem tady říkala, řešil jejich bezpečnost. No, náhradu za matku nebo hlídání pro Jenny a Silviu našel u postarší ženy jménem Gertruda Benizovsky. Silvia a Jenny znali Gertrudiny dcery ze školy, takže mu to přišlo jako fajn alternativa, protože by nebyli u úplně cizího člověka. Gertruda samozřejmě na poskytnutí přístřežku dvěma dívkám nekývla jenom tak. Lester jí měl platit nějakých 20 dolarů týdně, což v té době nebylo zrovna málo peněz skor pro Lestra. Gertruda na druhou stranu Lestra uklidnila s tím, že se o jeho dcery bude starat jako o svoje vlastní a že jim nic nebude chybět. Takže se Jenny a Sylvia do domu doopravdy 5. července nastěhovali. Teď ale něco o Gertrudě samotné. Narodila se 19. září roku 1929 v Indianapolis, rodičům Molly a Hughovi jako třetí z šesti dětí. Já jsem se dočetla, že jako malou jí snad jeden z rodičů měl upustit na hlavičku, ale nějaké větší problémy nebo poranění neměla. Gertruda prý vždy měla bližší vztah ke svému otci než k matce a proto pro ní byl obrovský šok a jak to říct, psychicky hodně špatně nesla to, když v říjnu roku 1939 Gertrudě vlastní táta skonal před očima na infarkt. To byla ale asi tak jediná traumatická událost, která by se Gertrudě v životě mohla udát, jinak jsem se nic nedočetla, nebo nenašla jsem nic, co by jí mohlo případně motivovat k činům, které v životě udělala a o kterých bude dnešní video. O to víc to mimochodem právě nikdo nepochopil, ale o tom si můžeme povědět až na konci. Když bylo Gertrudě 16, tak odešla ze školy, protože se bezhlavě zamilovala do o dva roky staršího policejního náměstka Johna Benizovského a toho si vzala. O pár let později už Gertruda seděla doma se čtyřma dětma na krku a bez manžela, protože se svazek zhruba po deseti letech rozpadl kvůli fyzickému napadání ze strany Johna. A asi byste si řekli, že Gertruda bude z toho všeho otřesená a bude si chtít dát od mužů třeba na chvíli pauzu, bude se bát přivést dalšího muže domů právě kvůli dětem, ale mm -mm. Gertruda se jenom o pouhý tři týdny později vdala za dalšího muže jménem Edward Gutierre. Ale pozor, s ním se rozvedla jenom o další tři měsíce později a hned si vzala svého původního manžela Johna s kterým měla další dvě děti. Manželství ale nebylo šťastné, kdo by to byl řekl. A tak za dalších sedm let došlo k dalšímu, tentokrát už druhému rozvodu s Johnem. Je vám už teď asi jasný, jaký typ ženy Gertruda byla, takže si jenom o pár týdnů později našla dalšího muže, kterému bylo v té době jenom 22 let. A ten se jmenoval Dennis Lee Wright. Gertrude už vždycky přitahoval ten stejný typ mužů. A tak i Denis na ní často vztahoval ruku a já nevím, já jsem měla pocit, že to Gertrude určitým způsobem jako vyhovovalo, těžko říct, co ji na tom přitahovalo, ale tím, že všichni muži byli stejní, tak asi očividně něco jo. Gertruda dvakrát otěhotněla, bohužel teda jednou o dítě přišla právě kvůli chování jejího přítele, a druhé zdárně donosila a narodil se jí chlapec Dennis Junior. Co se ale stalo bylo to, že krátce po narození dítěte Dennis Senior, tedy ten přítel Gertrudy, od ní i od svého dítěte odešel a ona od něho i přes podanou žalobu nikdy neviděla žádné alimenty nebo jakoukoliv podporu jak pro ní, tak právě pro jejich dítě. Ale teď se dostáváme do roku 1965, v té době bylo Gertrudě 36 let. No a v tu dobu měla za sebou celkem 13 těhotenství a šest potratů. Tenhle životní styl, který vedla, se hodně podepsal na jejím, jak psychickém stavu, tak samozřejmě i na jejím zjevu. Takže prý velkou podváhou, vypadala a působila hodně vyčerpaně, měla velké kruhy pod očima a vždycky ji všichni viděli s tím, že měla v ruce cigaretu a tenkrát teda trpěla velkými depresemi. Nejenom kvůli jejímu vlastnímu selhání, ale v tu dobu jí přišla její sednáctiletá dcera Paula domů s tím, že je těhotná. A to nejenom tak, protože tenkrát byla těhotná s ženatým mužem. Takže na Gertrudu toho v té době bylo opravdu dost. Gertruda byla navíc bez práce, takže obžíva celé domácnosti závisela pouze na určitém výživném, které na pár dětí posílal John, ale jak jsem říkala, třeba od toho posledního přítele Gertruda nikdy neviděla ani korunu. Sem tam si ještě přivydělávala tím, že třeba uklízela u sousedů nebo zašívala díry na starém oblečení, ale z toho samozřejmě moc peněz nebylo. Musíme brát v potaz i to, že Gertruda v té době žila v domě se svými sedmi dětmi, takže těch peněz bylo potřeba opravdu dost, nebo alespoň víc, než kolik potřebuje běžný smrtelník s jedináčkem. Navíc v domě, v kterém Gertruda žila, nebyly ani kamna a samozřejmě ani dostatek postelí pro všechny, takže to se týká třeba jídla. Rodina si mohla dovolit maximálně suchý chleba nebo nějaké máslové sušenky. No a tady se právě vracíme k Sylvie a Jenny, které právě do téhle domácnosti přišly. A jo, já se teda divím, jak to, že Lester nechal svoje dcery žít v téhle domácnosti. Však si myslím, že by mu stačilo se jenom podívat dovnitř a muselo by mu být jasné, jak to tam vypadá. Prý se dokonce všichni v domácnosti museli vězení střídat, pokud už tedy nějaké teplé jídlo jednou za uherský rok měli, což většinou bývala polévka. Protože v domě byly k dispozici jenom tři lžičky na 8 lidí. A to ještě nepočítám Jenny a Silviu, které do té domácnosti přišly. Na druhou stranu víme, že rodina Lajnsova. Taky měla hluboko do kapsy, takže si asi nemohli moc vybírat, ale lestr byl prostě rád, že se alespoň někdo jeho dcer ujme, když on ani jeho žena se o děti postarat nemůžou, takže kdo ví. Já jsem se ale dočetla, že Lester se nikdy na dům nebo do toho konkrétního pokoje, kde dívky měly přespávat, podívat nebyl, což mi zase přijde takové divné, protože to se ani nejdeš podívat na to, v jakých podmínkách budou tvoje děti žít a když už by mě teda nezajímaly děti, tak by tě teda aspoň mohlo zajímat, za co vlastně budeš platit ty peníze. Sylvia a Jenny samozřejmě neměly svůj vlastní pokoj, ale museli ho sdílet s třemi dalšími dětmi Gertrudy. Což tenkrát byla jedenáctiletá Marie, desetiletá Shirley, desetiletý Jimmy, s tím, že všichni museli spát na jedné madraci. A často se tam samozřejmě pět lidí nevešlo, takže se museli přes noc střídat, kdo bude spát na madraci, na zemi a No prostě to byly hodně bojové podmínky. Co tedy Jenny a Sylvie hodně vyhovovalo, bylo to, že Gertruda s rodinou chodili do stejného kostela. Byli taky hodně pobožní, takže dívky v Gertrudu měli určitou důvěru a necítili se doma, nebo v tomhle domě, já nechci říct úplně doma, to nebyli jejich domov, ale spíš uh, v tomhle domě se necítili úplně jako cizinci nebo nějací vetřelci a ze začátku měli pocit, jakž takž zapadli. Do rodiny, hlavně mezi tyhle děti, víceméně zapadly dobře. Všechno to bylo v rámci mezí fajn. Samozřejmě nebyli se svým otcem nebo matkou, ale v té dané situaci si mysleli, že se o ně stará hodná paní, u které budou v bezpečí a nikoho by nenapadlo, jak moc se dívky v Gertrudě v tu chvíli mýlili. První dva týdny, kdy dívky byly v domě, prý byly skvělé, sluníčkové a nebyl žádný problém. Ten ale nastal ve chvíli, kdy se Lester začal opožďovat s platbami. Nebo třeba ten měsíc nepřišli vůbec. Ne, že by se z Gertrudy bez peněz stala zlá osoba, to možná až později, ale jasně. Tyhle peníze pro ní znamenaly velkou částku nebo obnos, který měl být nejen na uživení lestrových dcer, ale měl to být i nějaký příjem navíc pro ní a pro její děti. A bez nich samozřejmě spoustu věcí nemohla koupit, nemohla si je dovolit, a to mluvíme i o těch základních věcech, jako například o jídle pro dalších devět hladových krků. No a jasně, že to Gertrudu neskutečně naštvalo. A tak tenkrát Jenny a Sylvie dotáhla do té ložnice, v které přespávali. Tam je donutila, aby si stáhli sukně a spodní prádlo a potom je seřezala opaskem. O pár dní později Lester přijel na návštěvu, aby se mohl se svými dcerami vidět a já nevím proč, ale ani jedna mu tenkrát neřekla o tom, co jim Gertruda udělala. Lester ale podle všeho šel jen do jednoho pokoje v domě, což měl být snad obývák, moc na to kolem jako nekoukal, ale tenkrát dal Gertrudě peníze nejenom po zpátku, ale dokonce i na týden dopředu. To už ale bylo pozdě, protože to vypadá, že se Gertrudě to, co dívkám udělala, zalíbilo. A rozhodně s tím neplánovala ani v nejmenším přestat. Navíc věděla, že jí to jednou prošlo a dívky to na ní nepráskly, takže neměla ani žádný důvod tyhle svoje choutky nějakým způsobem potlačovat. Takže třeba další týden, když se dívky domů vrátily s nějakými cukrovinkami, které si sami koupily, je Gertruda obvinila z krádeže a i když jí dívky vysvětlili, že peníze na sladkosti vzali pomocí vratných lahví, že procházeli popelnice, našli tam nějaké lahve a potom z nich dostali peníze. Ani tak neunikly Gertrudě, která na ně tenkrát vzala kus takové dřevěné lišty. Nebo se například jednou vrátila domů Gertrudina dcera Póla z nějaké společenské akce a řekla své matce, jak je znechucená Silviou, která na té akci byla taky a prý se dostala k bufetu a jedla tam na pólu až moc. No a splácela do sebe jednu věc přes druhou a podle téhle dcery to bylo jako až nechutné a neúctivé. O Póle a Gertrudě jsem vám tu neřekla ještě jednu důležitou věc, protože obě dvě nesnášely Silviu za to, jak vypadala. Záviděli jí dobrou postavu a to, že to byla obecně pěkná dívka. A tak Gertruda šla za Silvií a nadala jí, jak si jako může dovolit tolik jíst, že jestli si neuvědomuje, co jí tohle všechno udělá s postavou? A opět, Gertruda využila takového dřevěného pádla na to, aby Sylvie jí dala lekci. Gertruda pomalu ale jistě začala dívky a hlavně Sylvie jí vinit za svůj vlastní spackaný život, za tři nepovedená manželství, za sedm dětí, za to, jak sešle vypadala. Všechnu svou nespokojenost prostě cílila na tyhle dvě bezbrané dívky, No a konkrétně na Silviu se Gertruda začala obracet s psychickým a fyzickým obtěžováním čím dál tím častěji. Takže třeba Silví záměrně nedávala jídlo, nebo když už, tak ji nutila jíst svoje vlastní výkaly. V jednu chvíli Gertruda dokonce našla Sylvii na ulici, jak prohrabuje koše, protože samozřejmě dívka hladověla a hledala jídlo. Takže Gertruda, její dcera Póla a kluk ze sousedství jménem Randy připravili hoddok, do kterého nasypali snad všechno koření, co našli doma, a to donutili Silviu sníst. No a ta to samozřejmě hned vyzvrátila. Ale to ani jednoho z nich nezastavilo a donutili dívku k tomu, aby to znovu snědla. Ze začátku Gertruda dívkám alespoň říkala, proč se k ním chová tak, jak se k ním chová. Samozřejmě vždycky to obrátila proti ním s tím, že si za to vlastně můžou sami, že si tady to chování zaslouží a je to jejich vina. Ale čím utíkalo víc a víc času, tím míň Gertruda omlouvala svoje činy. To jsme ale jenom na začátku, protože všechno se to postupem času jenom zhoršovalo a Gertruda jednoho dne zaslechla Silviu mluvit o tom, že má přítele. A tak za ní přišla a zeptala se jí, jestli spolu už něco měli. A Silvia si prý jako nedokázala v tu dobu představit, co všechno Gertruda myslí. Ona moc nevěděla, co to znamená mít něco s klukem. No a tak jí tenkrát řekla, že jako nějaká ruka šmátralka tam proběhla, že snad měli ležet na jedné posteli pod jednou peřinou, ale podle všeho k ničemu víc jako dojít nemělo. Ale Gertrudu to strašně naštvalo a rozhodla se pomstít tak, že začala o Silvíi rozšířovat drby s tím, že je těhotná a snažila se lidi ze sousedství a dokonce i svoje vlastní děti proti silví poštvat. Jak jsem řekla, do toho všeho byla silně zapojená její dcera Paula, o které jsem tu už několikrát mluvila. A to je právě ta dcera Gertrudy, která v tu dobu byla těhotná s ženatým mužem. Takže tady byl trošičku dvojí metr, ale já nevím proč. Gertruda chodila po sousedství a všem dětem říkala, že jakmile jednou něco máte s mužem, i když se ho třeba jenom dotknete, tak automaticky budete těhotní. To znamená, že Sylvia byla teda automaticky těhotná. Obě dvě tak všechen svůj hněv cílili právě na Silví, kdy třeba zakazovali sedět na židlích jako normální spořádaný člověk. Silvia se musela dívat na to, jak ostatní sedí u stolu a jedí a sama hladověla. A potom přední ní Gertruda vzala ty talířky a začala vyhazovat zbytky do koše. A říkala dívce, že pokud se bude chtít někdy najíst, tak bude muset jít do toho koše a probírat ty zbytky, protože si normální jídlo nezaslouží. Silvia byla mladá holka, naštvaná holka, která se ale taky chtěla za to všechno, co jí Gertruda s Pólou dělali, pomstít. No a nenašla si tenkrát lepší způsob než ten, že začala ve své škole rozhlašovat to, že Póla, tak vlastně i její další sestra Stefany, jsou lehké děvy. To se ale samozřejmě hned dostalo nejenom ke Gertrudě, ale i k příteli Stefany Kojovi. No a toho to tenkrát konkrétně hodně naštvalo a naštvalo ho to tak, že jednoho dne vběhl do domu. A prostě Silviu fyzicky napadl. Začal jí fackovat, mlátit jí hlavou proti zdi. A Gertrudě se to vlastně líbilo. Jí to nevadilo, že tohle kojí dělá. No a líbilo se jí to tak moc, že se ke kojovi v konečném důsledku ještě přidala. I když se Silvia za tohle v průběhu toho obtěžování několikrát omlouvala, ani od Gertrudy, ani od Koje to nebylo přijaté a v útocích dál pokračovali. Jak Gertruda všechny v okolí, tak i svoje děti vedla proti Silvii. V té době jí doopravdy nikdo neměl rád. Fakt se to Gertrudě podařilo přesvědčit lidi o tom, jak je Silvia zlá dívka, jak dá každému a jak si nezaslouží ani ten nejmenší respekt. Takže Silvia začala být čikanovaná nejenom v téhle domácnosti, ale i od dětí z okolí. No a v téhle chvíli Gertruda jak svým dětem, tak právě dětem v sousedství začala sázet do hlavy to, že nejenom, že Silviu nemají rádi, ale oni na ní vlastně můžou i stáhnout ruku. Můžou ji začít brát jako určitý svůj stresový balónek a můžou si na ní vybít veškerou zlost a to kdykoliv, kdy jenom budou chtít. No a překvapivě tenkrát nikdo neprotestoval. Takže když si třeba jenom někdo ze sousedů potřeboval, já nevím, procvičit judo, Našel si na ulici Silviu a o trénink bylo postarané. Jednou Gertruda dokonce pozvala do jednoho pokoje všechno svoje potomstvo a děti z okolí a donutila tenkrát 16-letou Silviu, aby se před všemi svlékla a dala si do genitálií skleněnou láhev. Potom se otočila na Silvínu sestru Jenny a řekla jí, však se podívej na svou sestru, podívej se, jak je nechutná. Protože ano, jako by toho Gertruda už v tu chvíli neudělala dost, ona se snažila ještě proti Sylvii otočit. I to jediné, co vlastně měla, a to byla vlastní sestra. To ale Gertrudě nestačilo, protože si dokonce našla i Sylvínu nejlepší kamarádku ze školy Anu, a té řekla, že Silvia o její vlastní mámě všude rozhlašuje, že je to lehká děva. Čímž samozřejmě dívky rozkmotřila a dokonce i Anna podle mě na Silviu tenkrát vstáhla ruku. To ale nebyl případ pouhé Any. takhle to Gertruda s úplně stejným příběhem udělala i u dalších Silvíjných kamarádek, které potom donutila, aby na Silviu vstáhli ruku. Gertruda dokonce schválně dětem v sousedství rozdávala a zapalovala cigarety s tím, že až dokouří, tak jí mají tipnout právě o Silviu. Teď se ale vracíme k silvíjné sestře Jenny, ke které Gertruda po nějaké době přišla a začala ji nutit do toho, aby začala svou vlastní sestru fyzicky obtěžovat a mlátit. Jenny samozřejmě dlouho odmítala a tak ji Gertruda začala fyzicky ublížovat a vyvíjela na ní tak silný psychický nátlak, dokud Jenny nezlomila a ona nesouhlasila s tím, že tedy vlastní sestře ublíží. Jak jsem tady už zmínila, s Gertrudou v tom hodně jela její dcera Paula, která jednoho dne na Silviu zautočila tak silně, že si zlomila zápěstí. Takže tenkrát skončila v nemocnici a zápěstí měla v sádře. Což ale pro Paulu bylo vlastně dobré znamení, protože ona teď mohla tu sádru využít na další fyzické útoky proti Sylvii. Dostáváme se do doby, kdy se vedle Gertrudy nastěhovala nová rodina, byla to žena Phyllis a muž Raymond s dvěma malými dětmi. No a jasně, že si hned všimli, o kolik se Gertruda stará dětí, v té době jich bylo v domácnosti nějakých devět. No a tak automaticky brali Gertrudu za skvělou, milující ženu, která chce něco předat a která prostě tyhle děti miluje a stará se o ně z celého srdce. Takže za ní jednoho dne přišli s tím, jestli by jim za nějaký úplatek nehlídala i jejich děti. Protože jí to stolika potomky určitě jde skvěle. Předtím, než ale Gertrude chtěli svěřit svoje děti, se všichni sešli na takové grilovačce a tam si samozřejmě jak jinak všimli Sylvie, která byla fyzicky úplně zdevastovaná. Tenkrát prý měla úplně pomodřinovaný celý obličej a měla nateklé oči, a vypadala fakt hrozně. No a toho, jak se rodina dívá na Silviu a jak si ji prohlíží, si tenkrát všimla Pola, která se hned doznala k tomu, že to Silvii vlastně udělala ona. A nevím proč, ale tenkrát normálně sebrala před tady tím párem sklenici horké vody a prostě vběhla na Silviu a tou horkou vodou ji polila. Co je na tom ale nejhorší, je fakt, že tomu všemu mohlo být předejto, ale rodina tenkrát nic nenahlásila a tak se šlo prostě dál. O dva měsíce později tenkrát Phyllis, matka z téhle rodiny, šla ke Gertrudě pro nějaké koření a opět si všimla Sylvie v ještě horším stavu, než v jakém byla dřív. Paula už ale věděla, že Phyllis nějakým způsobem Sylviu má v hledáčku a Paula věděla, co má dělat. A tak vzala pásek a před touhle ženou Sylviu začala být s tím, že je v takovém stavu ne kvůli tomu, že by její matka dělala něco špatně, že Gertruda je v tom vlastně nevinně, ale že za tím vším stojí jenom a čistě póla. To ale není všechno, protože v jednu chvíli Silvia potřebovala do tělocviku nové tepláky a rodina si je nemohla dovolit. Nebo nevím, jestli si je reálně, fyzicky nemohla dovolit, ale prostě Gertruda je nechtěla koupit. Takže Silvia šla a jedny tepláky ve škole ukradla. Na což se samozřejmě hned přišlo, a tak Silviu doma čekalo ještě víc násilí, než kdy předtím. A dokonce jí Gertruda i spálila všechny konečky prstů sírkami tak, aby Silvia už vlastně na nic nikdy nesáhla. O pár dní později se přišlo na to, že kradla i Jenny, která ukradla ve škole jednu botu, aby mohla mít něco normálního na té své zdravé noze. Takže obě dvě dívky museli podstoupit několik ran páskem a hned na to jim Gertruda zakázala chodit do školy. Dívky dlouho nikomu nic neřekly, až jednoho dne náhodně potkali v parku svou nejstarší sestru Dayenu. Tu, o které jsem vám tady říkala, že už se dávno odstěhovala a měla vlastní rodinu. Ty si jako první po tak dlouhé době svěřili. No a hádejte, co se nestalo. Ona svým mladším sestrám nevěřila a myslela si, jak přehánějí, což je ze mě nepředstavitelný, že dívky toho tak dlouho tolik snášely. Konečně se někomu svěřili a není to jenom tak někdo, je to jejich vlastní sestra a stejně se jim nedostane pomoci. Uteklo pár týdnů a do původní školy, kam chodila Jenny a Sylvia, zavolal nějaký neznámý muž ze sousedství s tím, že právě v téhle domácnosti je nějaká dívka, která je na tom fyzicky hodně špatně a má po těle přímo otevřené rány. Ve škole přímo věděli, o koho by mělo jít, protože si samozřejmě všimli toho, že Jenny a Silvia už nějakou dobu nepřišli do školy. A tak vyslali školní sestru, aby se ke Gertrudě jela na divky podívat a zkontrolovat, co se děje. Gertruda ale na všechno už byla připravená a tak řekla, že si to vlastně Silvia dělá sama, protože má špatnou hygienu, že už jako neví, co sní, že Gertruda v nesnázích, protože. Silvia má špatný vliv i na její ostatní děti a ona sama chudinka na Silviu nestačí, ale že se musí přiznat s jednou věcí. Prý Silvia několik dní zpátky utekla z domu a Gertruda ji nemůže najít. Silvia se totiž ještě nevrátila. Silví v té době bylo pořád 16 let a školní sestra místo toho, aby to nahlásila na policii nebo nějak řešila, se prostě otočila na podpadku a odešla. V tu dobu mimochodem Silvína kamarádka Anna, o které jsem tu mluvila, konečně přišla za maminkou a řekla jí, co se doma děje Silví. Bohužel v té době to fungovalo trošku jinak a i dospělí v sousedství měli vymité mozky od Gertrudy. A tak maminka ani jenom řekla, že je to vlastně v pořádku, protože si to Silvia zaslouží a je zlobivá holka. Dostáváme se do 1. října, kdy se tenkrát konečně starší sestra Diana, které předtím dívky říkali o tom, co se jim děje, zbalila a přišla ke Gertrudě domů, aby se na svoje sestry podívala. No ale Gertruda ji tenkrát vůbec nepustila do domu a pohrozila Dajeně s tím, že pokud neodejde, tak na ní zavolá policii za to, že je na jejím pozemku a obtěžuje ji. Diana udělala, že odešla nebo dělala, že odešla, předstírala to, ale ve skutečnosti se schovala za rohem a čekala, dokud nevíde Jenny. Tu si odchytla a zeptala se jí, co se děje, ale Jenny odmítla cokoliv říct, s tím, že by z toho měla velký problém. A já se popravdě nedivím, protože Jenny už věděla, že se jí jednou Diane svěřili a ona s tím nic neudělala, tak co by teď mělo být jiné, že jo? Diane v tu dobu věděla, že tu nejspíš teda doopravdy něco nehraje a je nutné to co nejdřív řešit a tak už na nic nečekala a zavolala sociálku. Tak, když přijela, Gertruda jim řekla, že Silvia utekla z domu, což i když to nikdo nevěděl, Jenny taky doznala, ale tenkrát byla vlastně pod nátlakem Gertrudy. To, proč by vůbec dívka utíkala z domu a kde by mohla být, ale sociálka neřešila. A tak udělali záznam o tom, že je všechno v pořádku a odjeli. Skoro nikdo ale nevěděl, čím vším si za poslední dobu Silvia musela procházet že byla držená nahá ve sklepě, kde neměla přístup ani na záchod, nedostávala skoro žádné jídlo a pití, byla bytá a doraný potom byla masírovaná sůl. Byla tahaná na provazech tak vysoko, že musela stát hodiny na špičkách a dělo se tam spoustu dalších věcí. Víte, jak jsem tady říkala, že Sylvia neměla přístup k záchodu? Všechno musela jaksi provádět na zem pod sebe, kde ji potom Gertruda nutila to sníst a slízat a potom ji napustila horkou vanu. Silví svázala ruce a nohy a potom ji do té vřící vody pomalu namáčela znovu a znovu. A četla jsem, že často byla voda tak vřící, že Silvia ztrácela vědomí a aby ji Gertruda probudila, bouchala jí hlavou o vanu. Gertruda často, jak už víte, zapojovala děti ze sousedství a v té době jí pomáhal 14-letý soused Ricky – který byl při těchto věcech něco jako Gertrudina pravá ruka. To ale nebylo to nejhorší, protože Gertruda se chlubila mezi dětmi tím, co Sylvie dělá a dokonce zašla tak daleko, že začala vybírat od dětí peníze za to, že se na ní budou moct přijít podívat, nebo se rovnou toho všeho zúčastnit a prostě si vybít zlost, jakýmkoliv způsobem budou chtít. Gertruda jim nenastavovala žádné hranice – a s dívkou si každý za pár centů mohl dělat, co se mu jenom zlíbilo. Jednoho dne Gertruda se svým synem Johnem Juniorem, dcerou Stefany a jejím přítelem Kojem vyvedli Silviu ze sklepa na madraci do patra, s tím, že tu může spát za podmínky, že se nepomočí. No bohužel tím, že Silvia byla svázaná, nemohla chodit na záchod a navíc tam proběhlo tolik fyzických útoků i do genitálií, už tohle ovládat nedokázala a tak se do rána pomočila. Na což Gertruda přišla na druhý den ráno, když dívku přišla zkontrolovat. Já si myslím, že Gertruda už dopředu věděla, že se to stane, jenom si prostě hledala záminku pro to, aby mohla Sylvie víc ublížit a aby se vlastně Sylvia cítila tak, že je to její chyba, že si za to může sama. No, každopádně jako trest Gertruda vzala horkou jehlu a začala na kůži, na břiše vyřezávat slova – já jí jsem, uh, jak to říct jemně, lehká děva a jsem na to pišná. Část nápisu udělala Gertruda a potom to převzala její pravá ruka Ricky. Ten potom s malou dcerou Gertrudy Shirley chtěli ještě napsat písmeno S pod hrudníkem Sylvie, ale S obrátili, podle všeho teda nezáměrně. A tak to spíš vypadalo jako číslo tři. Potom všichni strávili trochu času k tomu, aby se Silví smáli, s tím, že s takovou už si tak pěkná holka nikdy nenajde manžela, s nápisem na kůži a potom Silviu Koj odvedl zpátky do sklepa, kde na ní několik hodin v kuse trénoval judo. Tu noc, kdy se Jenny vplížila do sklepa za svou sestrou, jí Silvia řekla, že ví, že to pro Jenny bude extrémně těžké, ale bohužel ví, že Silvia tohle celé nepřežije a tak řekla ženy, že musí být silná a musí jít dál. To asi bylo v tu chvíli jasné všem, protože hned na druhý den přišla Gertruda za Silvií a donutila jí napsat dopis s tím, že každé slovo jí samozřejmě nadiktovala. Ve zkratce se tam psalo, že Silvia utekla z domu s partou nějakých mužů uprostřed noci, protože jí řekli, že za styk zaplatí. Oni jí za to ale místo toho prostě fyzicky napadli. Silvia se tam také doznávala k tomu, že chuděře Gertrudě dělala schválně ze života peklo a Silvia už v tu chvíli věděla, že její konec se blíží. A v tom mi ujistilo i to, že druhý den slyšela Gertrudu s dětmi, jak se baví o tom, že ji odvezou do zalesněné oblasti poblíž a tam ji svážou stromu a prostě ji tam nechají s tím, že Silvia už nemá sílu na to najít si pomoc, takže to bude její konec. Silvia se ze všech sil snažila utéct. Byl to takový poslední výkřik do tmy, protože Gertruda ji samozřejmě chytla a fyzicky napadla garniží, takovou tou tyčí, na které vysí záclony. A tenkrát dívku napadla tak silně, že se ta tyč nalomila a zohla. Do toho na Silviu naběhl i koj, který začal útočit tak silně, že Silvia ztratila vědomí. Potom spolu dívku odtáhli zpátky do sklepa kde už čekal John Junior a ten Silviu přivázal k zábradlí a donutili sníst obsah plenky jednoho z Gertrudiných dětí. Večer se ještě Silvia snažila o záchranu, protože dosáhla na lopatu a tou začala bouchat ozdi a trubky tak silně, jak jenom mohla. Tohle ve skutečnosti slyšeli sousedí, ale když bouchání kolem třetí hodiny ráno skončilo, řekli si, že Nejspíš někdo dělal jenom nějaké opravy a řešit nebo nahlašovat to prostě nebudou. Dostáváme se do 26. října, kdy Gertruda, její dcera Stefany a ten chlapec ze sousedství Riky dovedli Silviu do kuchyně a přikázali jí, aby řekla abecedu. Tím, jak Silviu ale několik měsíců krutě obtěžovali a dívka byla vysílená, jí už moc nefungoval mozek a byla schopná abecedu říct jenom do písmene D. Potom jí všichni dali kousnout zkažené hrušky a prý Sylvia začala sahat na místo, kde měla vyražený zub. A v tom k ní došla Jenny a začala jí připomínat, že vlastně zub nemá od nějakých sedmi let, že jí ho vlastně vyrazil bratr. A Silvia nebyla schopná si na tohle vzpomenout. No a to vlastně bylo naposledy, kdy Jenny viděla svou vlastní sestru naživu. Potom všichni pomohli Sylvii do vany s tím, že ji omíjí a obléknou ji do čistého oblečení. A v tom se na ně prý Silvia podívala, řekla jim, že si přeje, aby tam byl býval její táta. A v tom přestala dýchat. Stefany začala panikařit a začala jí dávat první pomoc. Samozřejmě hned zavolala na Gertrudu, která přišla a vlastně to s ní ani nehlo. Prý své dceři řekla jenom to, že Silvia vše hraje a že jí to prostě nevěří. Jakmile ale zjistila, že Silvia doopravdy nic nehraje, Jasně, že byla nucená hned, tedy toho 26. října, zavolat policii. Ta i hned do pár minut na adresu East New York Street 3850 dojela. Tomím Gertruda vlastně zároveň předala ten údajný dopis, který měla psát Silvia. Já nevím, jak to Gertruda promýšlela, jestli si myslela, že prostě policii předá dopis, oni se otočí na podpadku a půjdou. Ale jasně, že chtěli dům prohledat a tam velmi rychle našli Silvíno tělo, které mělo na sobě víc než 100 popálenin cigaretami a 150 dalších pohmožděnin. Ale bylo tam taky další velké množství popálenin druhého a třetího stupně a kromě toho i spoustu poranění svalů a nervů. Dívka i po koupeli byla špinavá, protože spoustu výkalů na ní bylo zaschlých a tak ani předchozí vana nepomohla. Navíc bylo na první pohled vidět, že dívka měla po těle a u genitálí nějakou infekci. Gertruda policií řekla, že Silvia pár dní zpátky utekla s nějakou skupinou mužů a zrovna ten den se jí podařilo najít v takovém zuboženém stavu. A tak na nic nečekala a přivedla ji domů, kde bohužel Silvia ztratila život. Když policie Gertrudě oznámila, že Silvia už teda oficiálně není mezi živými, že. Už ani nemá smysl volat záchranku. Prý Gertruda udělala obrovskou scénu, kdy se zhroutila a, a spadla na tělo a začala vší silou bouchat do Bible, že jak je to hrozné. To se nikomu nezdálo, protože kdyby s mladou dívku našel v tak zuboženém stavu, tak snad jako první voláš sanitku, policii, cokoliv, takže Sehlídka rozhodla, že tohle dál prošetří a vyslechne lidi v okolí, aby zjistili, jestli tenhle příběh může být pravdivý, nebo zatím stojí ještě něco jiného. Policie tenkrát přišla za Jenny, teda sestrou Sylvie, protože to byla jediná pokrevní příbuzná. No, a s tím, co se tu sakra děje, protože podle modřin bylo vidět, že se to všechno nestalo v jeden den, ale některé už byly vybledlé a všechny byly jakoby v jiném stádiu uzdravování. No a Jenny jim řekla, že je všechno přesně tak, jak jim to pověděla Gertruda. Policie tedy otevřela případ a tělo bylo převezeno na další zkoumání. Pitva prokázala, že Silvín konec způsobil otok mozku a vnitřní krvácení. No a v průběhu toho, co se ale ještě policie pohybovala podobně, za nimi v jednu chvíli přišla znovu malá Jenny, která se k ním naklonila a řekla jim, že jim všechno moc ráda řekne pod podmínkou, že ji dostanou z tohohle domu. Což samozřejmě policie udělala a Jenny jim konečně řekla všechno, co se její sestře za poslední tři měsíce jejího života dělo. Takže policie obvinila Gertrudu, Johna a Paulu, kromě toho ale taky Rickyho a Koje, s kterými brzo začal soudní proces, s tím, že obžaloba požadovala ten nejvyšší trest pro všechny, což by znamenalo trest odnětí života. Obhajoba Gertrudy se celou dobu snažila vše zhodit na to, jak za všechno vlastně můžou děti, protože byly proti Sylvii neskutečně kruté. Co se ale snažila vybudovat obhajoba, většinou úplně zničila samotná Gertruda, která když byla předvolaná, jenom nadávala na Silviu s tím, jak dala každému a jak se s ní nedalo výjít. Všechno se ale zlomilo ve chvíli, kdy byla předvolaná Gertrudina malá dcera Marie, která vlastně původně s Jenny a se Silviou sdílela pokoj. Ta na začátku podporovala svou matku, potom se ale z ničeho nic zlomila, nebo já nevím, co konkrétní, jaká konkrétní věc zlomila, ale začala křičet, plakat a prosit Boha o odpuštění. A řekla vlastně všechno tak, jak se to doopravdy stalo. Gertruda opět začala nadávat s tím, že si to vlastně všechno Sylvia zasloužila, protože v domě byla jasně nastavená pravidla, Silvia je dlouhodobě porušovala. Takže to, jak skončila, byla vlastně čistě její vina. No a potom zase otočila a řekla, že v konečném důsledku za to vlastně mohly děti ze sousedství, které se vymkly kontrole a ona to přece jako matka samoživitelka nemohla všechno uhlídat. Když už nevěděla, na co to zhodit, tak vytáhla kartu špatné psychiky a toho, že bere spoustu prášků a prostě to mělo na ní špatný vliv. A ona nevěděla, co dělala. Samozřejmě obžaloba na to vytáhla výsledky pitvy, kde bylo jasně vidět, že tyhle útoky trvaly dlouhé týdny a poranění byla opravdu rozsáhlá, takže nebylo možné, aby, i kdyby to dělali jenom děti v domě, za tu celou dobu Gertruda nic nespozorovala. Navíc teď už proti ní šla i její vlastní dcera Maria, která doznala to, co všechno její matka Silví dělala. Na základě toho Gertruda víceméně i hned dostala trest odnětí svobody na doživotí. Já si myslím, že to spoustu z vás nerado uslyší, ale Gertruda si ve vězení vybudovala přezdívku máma, Prý převzala roli vězeňské matky ochranitelky pro spoustu spoluvězeňkyň a lidi ji tam měli docela rádi. Každopádně v roce 1985 měla dokonce Gertruda nárok na podmínečné propuštění a věřte tomu nebo ne, a jo, je to bordel, ale doopravdy si o to zažádala a prošlo jí to. Takže ještě ten rok byla na svobodě. Novou šanci využila tak, že si změnila jméno na Natalie van Fossen a dělala jako by vlastně neměla žádnou minulost. Když už o tom mluvila, tak říkala, že na Sylvii nikdy ve svém životě nevstáhla ruku a vinila za to všechno svoje děti a hlavně svou vlastní dceru Paulu. Každopádně svobody si Gertruda moc neužila, protože dostala rakovinu plic a zemřela jenom o čtyři roky později. Já jsem vám tu ale říkala, že obviněných tady bylo víc, kromě Gertrudy a o těch vám teď řeknu. Pola, dcera Gertrudy, měla docela dobrého právníka, takže se jí podařilo vymanit se z obvinění z chladnokrevného odebrání života a dostala pouhé tři roky za mřížemi. Potom si taky změnila jméno a stala se učitelkou ve škole, kde se soustředila, a to mi přijde strašně vtipné, na děti se speciálními potřebami. Každopádně pár let zpátky, prý někdo přišel na to, kdo je ve skutečnosti a jakou má minulost, takže dostala výhazov. John, Koi a Ricky dostali pouhých 18 měsíců v nápravném zařízení, protože tam se bralo v potaz i to, že nebyli tenkrát plnoletí, já si myslím, že jim bylo nějakých 13-14 let. Každopádně například Ricky se potom všem psychicky zhroutil, začal žít ne zrovna pěkným stylem života, dostal rakovinu a nedožil se ani 22 let. John se přidal na náboženství, měl nějaké jako zjevení, nějaké, já nevím, vyšší poslání a z toho se měl poučit. Těžko říct, já jsem se popravdě nedočetla nic o tom, že by v životě udělal jakýkoliv další kiks, každopádně i on ztratil život docela brzo v 52 letech opět na rakovinu. No a zbývá nám Koj, přítel jedné z Gertrudiných dcer, který si víceméně jako jediný Nikdy nezměnil jméno, neprojevil žádnou lítost a dokonce o pár let později byl souzen za další případ napadení, které vyústilo ve ztrátu života. Každopádně opět se nedožil vysokého věku a pár let zpátky tenhle svět opustil. Více dětí Gertrudy se potom taky přiznávalo k tomu, že sem tam na Sylvíi vstáhlo ruku, většinou to teda bylo pod určitou manipulací Gertrudy. Každopádně žádné z těch dětí nikdy nebylo oficiálně obviněno až na pólu a všichni vlastně skončili v dětském domově v Indianapolis. Jenny, sestra Sylvie, podle všeho žila víceméně normální život, každopádně já nevím proč, všichni z tohoto případu opustili tenhle svět poměrně brzo a to teda i Jenny. Která se nedožila ani 60 let. No a to bude každopádně pro dnešní případ všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o tom dnešním videu a tématu myslíte. Já sama se asi nejvíc pozastavuju nad tím, jak může otec svoje vlastní dcery udat k někomu cizímu a ještě se ani nepodívá, kde jeho dcery budou vlastně bydlet nebo v jakých podmínkách. A když tedy už přijdou za svou vlastní sestrou s tím, že něco není v pořádku, tak ani ta jim nevěří. Podle mě teda, když už dobře, když už bych svoje děti nechala u někoho cizího, tak bych byla ale sakra opatrná na to, co mi řeknou, jaký mi dávají náznaky a jestli se jim tam líbí a ne, že když už něco řeknou, takže jim vlastně nebudu věřit, i když toho člověka, u kterého jsou vlastně vůbec neznám. Opět se ale dostáváme k tomu, že tenhle případ jsme tady vlastně podle mě vůbec nemuseli řešit, protože se mu dalo strašně snadno předejít. No, každopádně, já si moc ráda přečtu vaše názory a případně tipy na další téma a já se budu těšit u dalšího videa. Já už jsem to tady říkala minule, každopádně teď od května už chci zase najet na takovou tu starou rutinu dvou videí týdně. Já si myslím, že už se do toho pomalu dostávám. Já jsem bohužel od začátku roku řešila spoustu věcí v osobním životě, kdy se mi spoustu věcí změnilo a musela jsem se s tím nějakým způsobem srovnávat, takže proto to teď vypadalo tak, jak to vypadalo. Já se vám tímhle všem chci samozřejmě omluvit, protože vím, že jste na něco byli zvyklí a vypadla jsem z toho. Každopádně já si troufám říct, že teď už jsem jako ready na to najet na tu starou rutinu, takže se budu snažit dávat videa zase dvakrát týdně. Tak jo, já se budu těšit, napište mi prosím pro podporu nějaký komentář a tím video dostaneme trošku mezi širší publikum, ať to tady zase trošičku oživíme. Mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!